Upper lies. Ale víš, že stačí. To mě nezajímá, ale je papání. Pozdravuj mamku Bedráčku. Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme druhý díl ze série GTA 5 Online. Tak, tentokrát tu opět nejsem sám, jak jste si všimli z názvu a vlastně teďka i z videjka jsem tu totiž zase s Petráčkem. Petráčku, čau. Zdárek, pár klidičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa. Petráčku, vypni si ten clownfish, prosím. Petráčku, prosím. Tak pozdrav, prosím tě nějak normálně. Ahoj. Nacházíme se teda u mě v garáži, jelikož jsme se tak proto rozhodli a chtěl jsem se vám pochlubit s mojí novou sbírkou. Vypadá to, že jsem hacker. Já hacker nejsem, hackři jsou moji kamarádi. Jenom abych zvláznil. Aha! Hackři jsou moji kamarádi, ale všemu hacky přestali fungovat, takže celkem smůla. Ale nějaký prachy mi ještě zbyly, mám různý ještě majetky, který jsem rozprodal. A z toho jsem si takhle krásně nabarvil všechny autička do zeleno-černý barvičky. S tím, že ta zelená je naše crew barva, takže pokud se chcete joinout do naší crew, tak neváhejte, Petráček tam ještě není, protože Petráček je pošahaný. Jmenujeme se Check YouTube, to logo ještě změním, to logo je příšerný. Zatím je tam 8 lidí, kterým vůbec o tom vlastně nebylo videko, jenom jsem jim poslal invite a oni přišli, za což vám všem moc děkuju. Pokud chcete, tak taky přijďte, protože o tom teď vás budu posílat invite, když třeba budeme točit videjko a tak, abyste tam mohli být taky. Tentokrát tady nemáme téměř nikoho online a vypadá to, že tady budeme teda dneska sami. Petráček tam vzadu dělá něco divného, my si dáme cigárko. No a ano, přesně, my si dáme cigárko. My si dáme cigárko, ano. A myslím si, že můžeme začít. Ano. A zkuste uhádnout, na čem dneska pojedeme. Řekněte si, tram, tadadadadada, pojedeme typněte na... Typněte si, stopněte si teď video a typněte si, na čem pojedeme. Já už jsem to ukázal. Pojedeme, ty hajzle. Pojedeme na tomhle nejvíce luxusním skutříku. To je... Jo, to je... Hlavně, že je zelená, to je to nejlepší. No to až tak nejde, ale prostě... Poslouchejte zvuk toho vozítka. Prostě to je úplně luxusní, tyjo, ale počkej, až to vezme ještě na zadní, to bude nejlepší. Jo, já to ještě vezmu na zadní. Postaví se na zadní, na zadní, na zadní, jenom bobře nespadni, jenom nespadni. Takže počkat, a teď koukejte, jo. Ono to moc, oh shit! To je zase moc? Oh shit, Petráček mě zabil, Petráček tak po mně skákal. Cože? Počkej, já ta motorka úplně někam odlítla. Ten skútr je tak rychlej a naupgradenej a ohebný, nebo jak bych to nazval. Že když jdeme na zadní, tak nás až překlopí prostě, jo. Petráčku, nech můj skútr na pokoji. Musíme zabít Petráčka. Petráčku, zdej se, ruce nahoru. Dělej, Olgy, ty vole, jak ty nastoupí. Tak Petráčku, kam pojedeme tentokrát? Co to je? To co jsi tam dělal? Ježiš. Sedáš? Co to? Sedáš? Tak Petráčku, napadl mě jeden výlet na dnešek a to, že se podíváme do podzemí GTAčka, ne? Každý o tomhle místě ví a my vám ukážeme dva vjezdy do celého vlastně podzemíčka. Já už jsem se tady nějak tak nachystal, ale pro tuhle misi budeme muset vyměnit vozidlo, protože skuter je přece jenom trošku pomalejší záležitost, takže já trošku popojedu od svého vlastně osobního vozidla, abych ho mohl přivolat další, anebo já vlastně můžu jet rovnou do garáže.
Petráčku, počkej tady na mě s mým skútrem, já dojedu pro něco trošku lepšího. Jinak minulý díl se vám hrozně moc líbil, jak jsme dali takovou tu hranici 150 lajků pro další díl, tak tam je teďka snad nějakých 200 lajků, prostě paráda, my vám za to moc děkujeme. Jo, a pro další díl budete muset dát 250 lajků. Ano, to jsem chtěl zrovna říct, 250 lajků. Nebude se to tak extrémně navyšovat, myslím si, že tohle bude nějaká taková ta poslední úroveň. Do prdele! Že tohle bude nějaká ta taková poslední úroveň, ale já si myslím, že to dokážete. Murder 3122 is off the radar. What the fuck, tak to není dobrý. Petráčku, už mám lepší trošku motorku. Sedni si a užívej si jízdu. Svezeme se semka. Přesně semka, tak. Tak, ještě jsem vám chtěl říct, že vlastně teďka, jak si tady projedeme ty kanály, tak potom si dáme ještě nějaký závody. Před pár týdnama nebo měsícama, já nevím. Byl update, mám pocit, že se to jmenovalo, ježiš, já se radši podívám, abych neřekl blbost. Prostě nějaký stunt races, mám pocit, že se to jmenovalo Cunning Stars, něco takového. A přibyly tam úplně nový, úplně peckovní závody, na který se podíváme a pár si jich taky zahrajeme, tak uvidíme, jak nám to půjde. Ty vole, vidíš tam tu zaparkovaný auta? Mě neříkej, že tam někdo byl. Prostě lidičky, pokud hrajete GTAčko, chcete vidět. Ty vole, v tom jsou lidi. Co tady do prdele no. Dělají? Co to? Tady, co tady do řitě dělají? Každopádně lidi... to jsou hráči, ne? Nejsou. Ale nějaký hráč tady je. Kámo, Mardr. A to napište do komentů, to bude zase nějaký easter egg bez tak, že tu něco hlídaj. Každopádně zapamatujte si to... Ale počkej, a tam je nějaký hráč v podzemí, protože tam vidím jednoho hráče. To nemusí být v podzemí, tady mám pocit až to. Ale já si vypůjčím to auto, co se ne, stane. Ne, pojď na motorce. Počkej. Já jenom, co se stane? Co se stane? Já bych řekl, že vůbec nic. Jde po tobě, nebo ho nechce? Ty vole, on ujíždí tam ten jeden. Typek. fakt ho chce zpátky, kdo by neměl zájem o svý auto. Ty vole. To jsou jiný týpci, oni tě chtějí zabít. Už jsou tři. Teď se tady spawnul jeden, úplně jsem to viděl, a střílí. Cože, co to je co za? Co to je do prděle za gang? Teď třetí vytáh pistole a začal po tobě střílet. Počkat, to jsem a ten jeden tady po mně něco říká, druhý se na mě tak nějak jině kouká. Tyhle, ty jsou úplně jinačí, tyhle ty lidi. Každopádně máme tady opravdu hodně, ale hodně zajímavá místa v tomhle tom podzemí, který si taky projedeme a potom si dáme nějaký ty závody, tak uvidíme, jak nám to půjde. Jinak chtěl jsem říct, že tady na tady tom místě jsem ještě ani nebyl, možná v misi, když jsem hrál single, jo, single tak tady projížděl. Jinak tohle stalo ale jinak to neznám. Já to tady teda projíždím jakože kurva rychle, ale tak něco tady uvidíme. A potom je tam vlastně, že můžeme přejet do metra, ale metrem nepojedeme, pojedeme trošku jinudy. Teď velká vodička, Petráčku, snad se vám nevypne motorka, dobrý. Motorka nám nechce. Já mám mokrý botičky. Tak si je usušíš. To je v pořádku, nebo koupíme nový, peněz máme dost, oh shit. Tady teda končí cesta a tady je potom úplně parádní nájezd. Jo a Petráčku, tady za těmhle mřížema, tak tady schovávám všechny své peníze. Jak jako? Tam je mám schovaný. Co? Tady? No, tam jsou tam mříže otevřít, potom tam odšroubují ty trubky a... Za těma trubkama mám schovaný všechny svoje dolarovky, když to dokážeš otevřít, můžeš se dovnitř podívat. Ty kecáš. Ne. Ty si děláš prdel. Ty jsi tak naivní. To fakt jo, tyma. Já jsem ale slyšel, že se můžou všude možně tady v GTAčku schovávat peníze svoje, aby je nikdo nenašel. Jo, no. Ale jo. Oh shit, gang attack, kámo. Kámo, vidíš ty lidi za náma? Tak ty nás chcou zabít. Ty nás chcou zabít, ty idioti, jedem pryč. Jo, a jinak tady lidi, tady je teda vstup do metra, ale metrem my rozhodně nepojedeme, protože to vede úplně do prdele. Tak si to tady ještě projedeme, takovýhle kousíček, je to opravdu kratulinký, ale za to zajímavý. Tak Petráčku, kterou dírou to tam vsunem? Já chci tu pravou díru. Dobře, tak jedeme pravou dírou. To je ta pravá. No počkej, když se zase spojili. Já vím. Cože?
Tak. Hej, tady jsem byl. Tady jsem byl. Tady to je opravdu. Tady jsem hrál o tu misi. Tady už se dějou opravdu hodně zajímavé věci, tady se něco zřejmě jakože staví. Jo, a tady jsem vyvrtal díru přece, aby jsme vykradli ty peníze. Jo, to je všechno v misi tady. No. Potom teda, ano a potom už je tady vlastně výjezd, ale musím říct, že ty doly jsou strašně zajímavý, nebo prostě podzemí, nebo co to do prčic je. Nevím, někdo říká, že každým updatem, když je nějaká takováhle rozestavěná věc, tak každým updatem Rockstar přidá nějakých pár věciček, aby se to jakože vyvíjelo. Nevím, co je na tom pravdy, každopádně hodně zajímavý místečko a vyjeli jsme někde tady u kanclu. Tady to je kanclík a tady jsme teďka my. Tady jo, to nějaký... ani, hele, já ani nevím, že je tu takhle u téhletý dálnice ta díra. No, ono to není moc vidět, jako, když jako kolem toho rychle projedeš, tak jako, No, teď jo. Přece jenom, je to zajímavý, takhle já jsem taky koukal, když jsem poprvé odsaď vyjel. Tak lidičky, jelikož jsme se podívali na mapu a zjistili jsme, že na letišti je teďka hrozně moc lidí najednou, tak jsme vytáhli, nebo já jsem si přivolal jedno opravdu special autíčko. Doufám, že ho nějak v pořádku najdu, protože jsme se tady nějak zamotali na dálnici, ale je to obrněná limuzína, kterou to tady všechno, celé město se budeme snažit pochylit. Zjistil jsem, že... This is lay. Počkej, jumpnem to. Zjistil jsem, že... Oh, limoška. Tady máme limošku. Petrášku, vyber si, chceš řídit nebo střílet? Řídit. Řídit, jo. Dobře, tak já budu střílet. Vem to teda na letiště. A já nemůžu. Prdele, můžeš. Jo, počkej, ty nejseš v mojí organizaci zřejmě. HR Associate. Počkej. Já tě invitnu, jo? Jdi do mobilu. No. Jdi do mobilu a tam dej Sekiro Serve. Počkej, až dokouřím. A tam bude invit. Kámo, co to máš na střeše? No, to je obrněná limuzína, jdeme. Ty. A jdeme na letiště? Jo. Jdeme na letiště. Počkej. Máš tam navigaci? Máš tam navigaci, jeď? Jo, dobrý. Já jsem si chtěl nastavit. Rozhodně chceme dát aspoň 2 killy v dnešním videjku. A můžu ti, ale můžu ti pomáhat se střílením? Jedině z okýnka jako, jiná možnost, tyhle to si moc hobě, to si teda nejel moc chytře. Se tady motášek. Já budu sledovat mapu, jestli se nehejbou pryč. Oni jdou do prdela. Já trošku změním navigaci, ale bude to o kousíček a trasu ti to nezmění. Téměř. No už jsem chtěl započít, tyjo, díky. A tady někdo jede, nějaký hráč. Oh shit, to jsou oni! Chyť je! Za nima! Jelím! Kurva makedočná! Jinak, jak jste viděli, tak jsem tady dal pár střel. Tady je jeden. A auto okamžitě bouchne. Jak jste teďka taky viděli. Ten má to pasiv. Jeď po těch dvou, já ti dám navigaci na ty dva. Počkej, tady takhle. Tak, a jsme tam, počkej, ten jeden hráč, dělej. Tady je. Je mrtvej, úplně kámo na jednu střelu snad, když jsem se trefil. Zůstaň tam, bude se tam spawnovat, budem ho... Další, hala, típek, ty vole! Destroy that shit! Jo, jsou oba mrtví, ještě jim zničíme auto, počkej. Ještě jim zničíme auto. Ohohoho! A oni měli nějaký obrněný, taky nějaký takový menší. Libově. Tady je někdo, tady! Jo. Ty vole. Kámo, takhle se získávají XP. Jsem ho to tak nestřelil. Naprosto libový, kámo. Kolik bychom dali killů? Já myslím, že tak 5 snad. Jo, asi 5. No, jsme dobrý. Ty vole, dobře mi. Ještě tamhle, tam má nějaký VIP. Doleva. Jeď tam. Proč stojí? A do prdele, dámy a pánové, Petráčkovi to spadlo. A Petráček utíká, protože Petráčkovi to spadlo. To je celkem v prdeli a slušně v prdeli. Jak mi to sakra spadlo? Spadlo ti to, Petráčkovi to spadlo. Co já jsem za lamku, já ho nemůžu trefit. WTF. Oh! Ha! Já jsem střílel tolikrát do jeho auta. Jo, vidím. Kámo, ale kdybychom tu měli nějaký fanoušky nebo prostě nějaký lidi, kteří nás znají, tak bychom byli dobrá parta ještě, tyjo. No to jo, to jsem takhle viděl týpka, který točil, měl nějaký stream a vzal letadlo pro 16 lidí a celý ho naplnil fanouškama, to jsem v životě neviděl. Ty krásný. Ale jsem tady. Tak jo, Petráček je zpátky a dáme si zase nějaký ty killy, takže
Vepředu, přímo před náma, když pojedeš furt po stejné silnici, nebo se tady napojíš teda přesněji na tu větší, tak tady jsou týpci. Jeden týpek je v shopu, hej, najď k tomu shopu, já ho sestřelím ze dveří. Takhle najď před ten shop. Opatrně. Stůj. LOL. Ten tam lehnul, počkej, ještě, nebo dobře, počkej, ještě auto, musím střelit. Sice je kradený, ale to je úplně jedno. Jedem. Za náma, otoč to. Jadadá, za náma je hodně dalších hráčů, tak to otoč a jedem. Ty vole, to měl hodně hitpointů, počkej. No, zničí. Střílej. Snažím se! Já nemám takový kalibr jako ty. Jo, přidej, musíš přidat. Víš, proč jsem nechtěl střílet? Proč? Protože ty opravíš, ty zaplatíš tu opravu ty motorky vlastně, ty prachy. Každopádně lidi, jak jsme řekli, tak teďka se zase přesouváme na druhou část tohohle videa a to budou závody, které budou trošku delší a rozhodně akčnější. Takže Petráčku, já ti zadám do navigace nějaký místečko, jo, přesně pod náma. O, počkej, stůj! Stůj, tady musíme killit, tady musíme ještě killit. Jeď. Jeď za tím týpkem. Tady je týpek nějaký. Tam byl taky týpek. Jelej! No, ty si... Ještě za náma, no, já jsem se koukal dozadu, ještě za náma je týpek. Ty vole, ten má minigun, to si děláš prdel! Kámo. Ten má minigun, kámo. Upper lies. Ale víš, že to stačí. Mě nezajímá, ale je papání. Pozdravuj mamku Petra. Tak jo, rozhodli jsme se po menší pauzičce, že si teda dáme ty závody, máme tady nějaký stunt series, stunt over the bridge, to si myslím, že vůbec nemusí být špatný, já to teda založím, nebo se tam aspoň joinu, invitnu Petráčka. Petráčku, ty měj otevřený mobil a buď připravený u invit, protože ti tam kupnu invit. Ty to přijmeš? Jo. A doufám, že se dostaneme na stejný závod vůbec, protože to by byl celkem problém, kdyby se to nepovedlo. Já ti říkám, že kdybych to nehostoval, tak se tam nedostaneš. Ještě motorcycle traffic. Super, jsou to motorky, ty, já je dávám taky. Jo, to se uvidí, jo. Hele, já tě trošku vyprankuju jednou věcí, ale to vůbec nevadí. Já ti tady dám takovej prankčí, že se z toho posereš. Počkej, já se... prank, který já dávám. Ty tady teďka něco dám, takovou trošku... Já se bojím. To bude takový prank, Petráček, ty se z toho posereš. A co jsi udělal? To zjistíš až při závodě. Já se tě bojím, nech toho. Pohled jsem dal first person, celý závod se bude konat ve first personu. Co si děláš srandu? Ne. First person já dávám, víš. O, dalo mě to hned dopředu, jelikož jsem to hostoval. Co no to? Jasně, já jsem zase vzadu. Já jsem úplně vepředu. No nic, mějte se guys. Noobové, mějte se tam vepředu. First person, jak se ti řídí?
Ale jo, jde to. Tak se uvidíme v cíli, jo? Jo, jo. Tak schválně, Petráčku, tak tady schválně. Tady tu mapu... Personu, já mám totiž zkoušení, že ve first personu vyhrávám. Cože, já naboural! Ve first personu já dávám totiž strašně moc závodu, víš, zvládám, takže... Jo, to je nefér, já nesnáším first person. Kolikátej jsi? Sedmej. Já 15. Proč si to dál, když to nejde dávat, tyjo, ještě jak tam hýbe tou hlavou. Já nevidím ani kam jedu pomalu. No, o tom to je celý. Příště jen normálně jako. Jo, já taky jedu, do prdele. A, desátý už jsem. No, já jsem 15. Petráček je úplně poslední. Ale já na váš kašlu, tyhle, to nejde ve first person. Pak to přepneme, don't cry, Petráčku. No to bude, don't cry. Ne, don't cry, to bude cry, pokud to je takhle. Už jsem zase sedmej. Která mě vytlačila z té silnice! Nějaký úplný debil, asi 13. To je nová mapa, ne? Petráčku, jsem před tebou. 14. Jo. Tak aspoň si to prohrajeme společně. Together. Přesně. Ještě tě dohoním. No to ani hovnu jako. To jako, jestliže mě dohoníš, tak ty vole, to nevím, co teda udělám potom. Ale já už jsem zase 13. 12. už jdu zase nahoru. Budu říkat... Já vidím před sebou konečně nějakýho hráče. Já vím, je to pokrok. Petráček 2006. Doháním 10. a 9. musíme předjet, ty vole. Za chvíli je cíl. Já jsem 13. No a zase jsem naboural. Klep, klep. Petráčku, ty to nestíneš do cíle, protože za chvíli odbíjá ten čas, jak zbývá 30 vteřin. Race end za 30 vteřin, pak tě to diskvalifikuje. Pojď. Tak jo, Petráčku, vydržíme palce, protože Petráčku zbývá nějakých asi 20 vteřin nebo 15 vteřin do konce. A jestliže to nedá, tak ho to diskvalifikuje. Takže jako pozor, a dostal by fakt málo many. 12, 11, jo, on to stihne, hajzl jeden. Stihl to. To je 8, 11, schválně řekni, kolik jsi dostal z toho. Já jsem no to uvidíš sám. Dostal jsem jo, poj, jedna. Dostal jsem 3000 peněz a 600 RP. Já 2000 a 500 RP. Myslím jo. Tedy. No, tak to jsme vypustili. Kámo, ale prej normálně, tohle nejde. Jo, jo, teď dáme normálně. Pokud ještě budu host, pokud se mi to nějakým způsobem nesebere. Dej like, jo, ty už si dal, všichni musí dát like. No, samozřejmě dva dislikey už. Druhý dá dislike, proč ne? Že jo, ten by měl být spokojený, kámo, ten dostal 17 000. Tak, máme tady teda další závod, nastavíme si rádio asi na non-stopop. Aha, já už nejsem host, hostuje tu nějaký idiot. No a doufám, že to tedy dá na normální to... No, aby tam dal vůbec něco normálního, jako aby to nějak neposral. Jasně, ale někdo leftuje, no, takže nás bude málo. Ale já zkusím nějaký přizvat. Ne, to nepomůže, ty se to nadžonuje tak rychle, že to ani nestačíš. Tak co, kde startuju? Startuju před Petráčkem, no já jo? Startuju úplně poslední. Já startuju první, čtvrtý startuju. Jsem ve druhý lajně. Já jsem úplně skoro, předposlední jsem. Tak jo, Ogi, připrav se na smrt, Petráček bude první. Jsem pátý. Čtvrtý, třetí. Čtvrtý, šestý, kurva. Petráčku, kam se sereš? Šestý. Desátý. Pátý. Kam se sereš, hochu? Čtvrtý. Málem, já jsem osmý. Oh, kruci, já fakt nesleduju dráhu. Petráčku, neser mě. Stále třetí, tam ty dva jsou docela vepředu, tak jdeme dohnat. Ach jo, tak to pro mě končí sedmým místem. Ty vole, ale dobře jsem jel jako původně. Haha, Ogi to neumí, jsem třetí. Pojď, budu aspoň druhej. Jsem šestý. Já jsem to strašně posral, strašně. Já jsem tady vyletěl ze silnice. Teď pojedu po vagónech, nevím, jestli mi to... Ne, nevím. Sakra, proč? Co to první je do prkýka? Pojď, ne! Pojď! Aha, ono ještě jedno kolo. Cože, tři kola? No. To se posrali, ne? Tak z toho bude peněz jako želez pro vítěze.
Kde je ten první, ten má... Já jsem chtěl být ten čtvrtý aspoň. A jsem sedmý, já jsem to tak zjebal. Ty ve šestý město bych mohl dát, ale... Ne! Já jsem to zakřik a dopadl jsem úplně na šutru, úplně někam do prdele zase. Ne, kam jedu? Kam jedu? Kurva! Víš co, já na to seru, fakt. Tak vem ten ne. Checkpoint, ty kreténe! Já jsem zase čtvrtý a nemůžu dohnat toho třetího. Aspoň třetí místo, ať mám bronz. Třetí nechytneš, protože toho máš před sebou asi o 10 vteřin nebo jakby. Ani ne, hele. Jo, o hodně. Ty to vidím v tabulkách. Ty tady jsi třetí, ne? Nebo druhej? Teda čtvrtý? Čtvrtý. Ty proč se... To je tak nefér, jak jsem se tady seknul teď. No, teď mě předjede i ten pátý. Ty kráso. Ty vole, 20 vteřin do konce, já to asi ještě ani nestihnu do cíle. Pojď Jogi, já tě jdu sledovat. Počkej, nebo asi stihnu, nevím. Kde je cíl? Já to asi nedám, to bude vteřinka poslední. Pojď. Ne, to nedám. Do prdele. Já jsem chtěl prachy. Jogi, pojď, ježiš, přidej, vem to na vteřiny. Jsem to odjebal už. Proč to nezvedáš na zadní, když jedeš po rovince, pojede ti to rychleji. Já vím, že to jede rychlejší, ale mě by to v této chvíli fakt už nepomohlo. Mně ten forest fakt nešel, tyhle, dáme si ještě nějaký jeden dobrý. 5 000. Hele, já mám 12 000. Odhaduju, že ten první bude mít tak 50 000 výherce. No. Kolikže máš ty? To je zase tady ten, 12 000 mám. No, tak ten první má 50 nebo 60. To budu... 40 000, tak ale to a 10 000 jako zkušeností. Já jsem tedy minule dostal 40 000 přesně a 10 000 zkušeností. Tak ty jsi rovnou dostal rovnou level, ne? Rovnou. No, to jsem dostal nový level, no. Ty vole, dobrý. No, Ogi to nedojel. Ale víc jak polovina lidí vyřazených. Tohle sto jedem, ten stand trench. Jo, jo, pro trench se hlasuje. Jo, jede se trench, tam jsem fakt dobrý. Jo, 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 trench dám, to musím dát prostě. Jo, jede se s mojí batinou, tak to, kámo, minimálně třetí místo zajištěný, jo, oka, v pohodě, vyhraju, to jsem nejlepší hráč, oka? Tohle vyhraju, já jsem nejlepší. Tak to se ještě uvidí, Ogi. Tak pojď, Ogi, ukaž se, co v tobě je. Co ve mně je? Zlá duše. Jsi takový černý, jo? Jo. No, ještě jsi zrovna ukázal pakáče. Jo, jo, tak to je... To je tady ta mapa, tak tam jde jak prase, to ti ale můžu říct. Ale mě taky, ta je jednoduchá. Startuju první. O! O! No všichni startuje první. Sakra. Já jsem jakoby druhej od prava. Jsem čtvrtý. Kolikátej seš? Jsem třetí. Šestý. Jsem druhej. Málem jsem byl první, chvíli jsem byl první, asi vteřinu, to je jedno. Pedraček se zeptám, kam se sereš? Já jsem první, víš? Ani hovno. Jo, vytlačil jsem Pedráčka. já jsem někomu tady dal pořádně do držky. Já jsem tě vytlačil a jsem druhej, pojď, chci první místo. První, jsem první, Diogice z Internet First. Pedráček, kam tak se sereš, ne. Pedráček? Já jsem první, Petráčku, neser se ke mně, já ti říkám, že tady ten závod mi jde! Petráčku! Kam se točíš? Jestli tam bude! Tlusto prde. Já vím, že já jsem tady tlustý, ty ne, ale já chci být první, já budu první, ty nebudeš první, Petráčku, ne, tohle to není pro nuby. Kam se sereš? Ty nebudeš první, já tě předjedu, jasný, je ti to jasný, kurva? Ne! Co to bylo? Mě někdo vytlačil! Z prvního místa, nebo druhýho místa. Já jsem druhý místo. Nějaký kokot mě vytlačil. A jsem poslední, to si děláš, prdel! Já jsem třetí. To si děláš, prdel, z prvního místa! A máš ještě šanci, dvě kola ještě. Cože, kdo dal tři kola, zase to se z tohohle posereme. A jsem první. Cípni. Ty vole, 16 vteřin máš náskok nade mnou, to nemám cenu, nemám šanci, vole. To nemá cenu.
Nemám cenu, no. Pojď, to musíme dát první místo. Ty ve, dobře ty. Pojď. Pojď, pojď. Ne, jsem, málem jsem se rozflakal, to je, jo, cíl, pojď. Pojď. Ty vole, první místo, jo, Petráček. Jo, jsem tam, jo. Ty vole, dobře, no. Ogiho bych nesledoval. To dám jako úplně v pohodě, ale tak tohle mě nasralo, ale jakože mě, já jsem byl přece druhý a týpek mě úplně vytlačil, kdyby se tohle nestalo, tak jsem tady měl bezchybnou jízdu. Já jsem šestej. O! Oh! Lidi? No, už jsem tady. Jo, dobrý. Já jsem šestý, já jsem ještě někoho předjel, úplně na poslední vteřinu. Počkej, co se děje? Tak nás to vyhodilo zřejmě nějak. Tak, lidičky, já si myslím, že tohle to by bylo z dnešního možná méně aktivního dílu všechno. My doufáme, že se vám tady ten díl líbil, pokud ano, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Bohužel, jak jste viděli, dali jsme si teda nějaký online, bohužel nás to ale teďka vyhodilo nějak z těch závodů. Všichni to teda spíš lívli, takhle bych to řekl. Všichni si vyhlasovali free mode, je už to přestalo zřejmě bavit. Mě už to taky přestalo bavit. Protože Petráček vyhrával. A Petráček vyhrál, to mě taky sralo. Takže Petráčku, rozloč se. My už budeme končit, jo, takže jo, dobře, no. Tak čau lidi. Tak čau lidi, zrovna se to načte, zrovna když končíme. Tak jo, tak se mějte hezky, těšte se na další díl. Nezapomeňte přijít do mý nový crew, kterou jsem založil. Teďka někdy, jmenuje se teda Czech YouTube. A nezapomeňte si nás přidat na social clubu, naše niky můžete vidět právě na obrazovce, mějte se krásně a čau. Zdárek, párek. Yeah.